Takže v té době vlastně platforma zaznamá neúspěch. Vlastně Logitech ten už to vzdal natrvalo, teď už se ani nesnaží to obnovovat. Zajímavostí toho bylo, že ta bednička běžela na Intel Atomu, v té době ještě nebyl tak obvyklý port na x86. No, od té doby byl to útlum, vlastně o tom se vůbec nemluvilo, až teprve, když Google představil Play s možností stahování filmů, těch nákupů, což vlastně tady si moc nevyužijeme, tak vlastně na tu zapomenutou platformu si vzpomněl LG, Samsung, Vizo a Hisense a vyrobili nová zařízení. Použili už víc takový obvyklejší komponenty jako procesory ARM, určitě i kvůli ceně. Tyhle zařízení už měly velmi dobrou prodejnost, byla od to vysoká odezva od uživatelů. Nebylo to jenom pár těch early adopters, co bylo v tom případě toho Sony a Logitechu, ale už i normální uživatelé si to zač kupovali a začali používat. Ale je to především americký trh, protože všechny tyhle zařízení leží na tom, že vlastně si stahujete obsah z internetu. Ono to v sobě nemá TV Turner a um, DVB to je nic takového, má to vlastně HDMI vstup, takže to připojete mezi zařízení a televizi. T um, takže především to je pro využití těch služeb jako Hulu, Netflix a další poskytovatelé VOD. No a letos um, vlastně už přišla třetí generace, um, to se do, k těm společnostem přidal Netgear, TCA, Asus, tam už jsou zařízení jako televize s 4K rozlišením, takže to už nejsou žádná ořezávatka. A jako třešničku letos na konferenci Google představil update, kdy postupně pro všechny, pro druhou a třetí generaci bude k dispozici Android 4.2.2. Pro ty dřívější tam byl vlastně Android 3.2, to bylo synonymum. Pro Google TV to, myslím, mělo i minimum tabletů. Nevýhoda toho bylo teda, že to byl uzavřený systém, takže i se všema bugama, co měla Honeycomb. Dobré bylo, že tam je vlastně Chrome 11. Za vznikem toho zařízení bylo přinést požitek z prohlížení internetu na televizi, jak už zmínil kolega, napsat třeba heslo pomocí klasického ohladače na televizi, které je docela úděs. Tady je to vlastně oblíbený systém Android, plnohodnotný prohlížeč a všechny ty dálkové ovladače mají kverty, klávesnici, d a touchpad, takže to už je trošku jiná liga proti tomu. Tak na začátku ty zařízení hlavně kvůli ceně začaly takzvané bodyboxy. Je to něco jako když začala digitalizace, tak se kupovaly setoboxy, protože lidé nebyli ochotní si kupovat celé nové zařízení. Ty bodyboxy vlastně ovládaly televizi pro ty starší. Tam u některých modelů jde připojit IR Blaster, který vlastně supluje infračervené ovládání, takže vy ovládáte Google TV a ta dá ovládá už tu televizi. Jsou takový víc sofistikované řešení je přes HDMI, to už zvládají všechny modely. Ono i pokud máte model od stejného výrobce, tak třeba u Sony to si sama dokáže detekovat, že tam je Sony Google TV připojený, přidá ho sama do menu, takže je to už krásně propojené. Tam je to přes protokol CEC, kdy vlastně teda jedno zařízení si vlastně podrobí to druhé a ovládá ho. A samotná Google TV jde ovládat přes Wi-Fi, ten proprietální ovladač, co tam je, tam většinou používá nějaké vlastní frekvence, nikdy to na tom není napsané. A nebo si můžete napsat vlastní aplikaci pro Android nebo pro iPhone, jak si řekneme dál, je tam pro to uvolněný protokol. No, každé to zařízení má D-pad, touchpad, QWERTY keyboard, takže ovládat se to dá s ním docela spo hmm. v pohodě i procházení internetu. A letošní modely už vlastně jsou to integrovaná zařízení do těch televizí, jak jsem zmiňoval, 4K televize rozlišení to jsou ty zařízení od TCL. Jak jste tady si mohli podívat, tak vlastně z poslední době se začaly objevovat takové ty čínské výrobky hodně s nástupem Androidu 4.0. Číni jsou na to schopni napsat. Android TV i Google TV vůbec neřeší nějaké licence, to všichni známe. U tohohle je trochu problém v základě Zpracování už je na dobré úrovni, ale oni tam dají Android a víc s tím neřeší. Z pohledu výváže už je to problém, protože těžko dokážeme identifikovat, vlastně, na čem naše aplikace běží, čemu ji přizpůsobit. Například na Google TV nemůže být publikována aplikace, která není um, určena pro lenský režim. To je absolutně jinak spadne. Ale za Google TV můžeme. Um, rozpoznat, že si vlastně vytáhneme jestli má systém určitou vlastnost, tady dole vidíte i kousek kódu, kdy ověříme, že je to certifikované Google TV, podle toho můžeme nastavit speciální layout pro to, přenastavit ovládání cokoliv tady, Nemůžeme zaručit, jak vůbec ta aplikace bude vypadat, jestli se spustí landscape, portrét, rozlišení, jaké bude mít, co vůbec bude mít za senzory, třeba u těchto USB styku bývá slabší Wi-Fi připojení, takže tam budou výpadky, to je malá antenka. Je to, pro tohle rozhodně nevývíme, je to akorát na obtíž, ale do domácnosti myslím, že to docela ujde. teď si ukážeme pár zařízení, které jste tady mohli vidět. To jsou ty, která máme. Ono momentálně z té 2012 řady nám chybí jedno a z 2013 ještě dvě ale pro testování nám to bohatě stačí. Tohle je úplně ta nejstarší. Pohání Intel Atom, 1,2 GHz, oni jsou, ty parametry u všech hodně podobné. Je to taky tím, že tam na konci i uh, trochu výkonnostní srovnání, tam není potřeba nějaký super výkon, je to spíš optimalizace na přehrávání těch multimedií. Z dalšího modelu, tam je Sony, to můžu říct u vývojářů nejoblíbenější, nejlépe se tak používá. Marvel Armada ARM procesor, ten je vlastně už ve všech, i v tom nejnovějším použitý. To nejspíš to je i kvůli tomu, že podporat DRM a tak je to oblíbený systém on the chip řešení. Giga RAMky, to asi z pohledu mobilních telefonů není nic, co by někoho zajímalo, ale jak říkám, je to hlavně pro přehrávání videa, a nějaké hry by na tom šly rozhodně taky dát, není to ořezávatko, ale není to určené pro ty top hráče. Vizio Costar, to je jedna z těch takových levnějších, prodává se to za 99 dolarů. Podle toho dílenský dobré zpracování, akorát, jak mnozí viděli, ten ovladač není zrovna moc ergonomický, ale kdo chtěl něco levnějšího, hrozně ro se vyplatilo. Uh, má je z druhé strany. U, u většiny je to vždycky na druhé straně tam daný. Akorát tenhle je dost široký, takže se to špatně drží. Rozhodně, když se chcete podívat na hezký ovláč, tak u toho Sony. Tam je úplně ergonomie jinde. A, ten nejstarší? No. Jo, no. Je to sice už větší, ale když člověk leží na gauči, tak mu to určitě stačí bohatě. No, a z těch nejnovějších modelů to nám přišlo nedávno, to je Asus Cube. Zase to samé řešení na čipu, nárůst žádných parametrů tam není. Vlastně všechny tyhle mm, zařízení dostali update na Google TV verze 3, to tam byla vylepšená podpora smooth streamingu a tak, takže mm, vlastně co se týče systému a updateů, jsou si rovní. Asus si akorát upravil no, vlastně to GUI základní do podoby kostky, což dalo asi název zařízení a celý to tak udělal designově přitažlivější. A tady u toho je asi jediný Google TV, kde jde přidávat widgety na plochu. U ostatních jsem to myslím, že nezahlídnul. Uh, tak, tady jsme udělali jen tak na zkoušku srovnání, co nám šel jeden benchmark. Normální Antutu na Google TV nespustíte, není podporováno. Protože zatím, dokud tam není update na 4.2, tak na systému 3.2 nemůžete použít nativní kód NDK a tak. To, to prostě není podporováno, takže jsme našli nějaký základní open source benchmark, spustili to tady na pár mobilech a porovnali. Je vidět, Galaxy 4 to tam trošku drtí, ostatní jsou docela vyrovnaný. Wildfire, no, to to už lepší nebude. Tak, z pohledu vyváže, proč nebo vlastně firmy, proč publikovat na Google TV. Je to jedna z těch smart TV platform, takže určitě si utrhne kus trhu stejně jako Samsung a další. Docela se divím, proč se výrobci pouštějí do těch vlastních systémů a nepoužili už Android rovnou, ale to asi mají nějaké strategii kvůli storům a tak. Vlastně dobré pro multiscreen řešení, kdy vlastně máte, tady jsou nějaká data, co si udělal Google průzkum, že 90% už využívá více zařízení, 167% pro online nákupy, to je zajímavější pro ty marketéry ale dobré je, že 51% spolá na hledání na dalším zařízení, takže vy si třeba na mobilu najdete nevím, nějaký výrobek, ale už třeba nemáte čas, potom jdete domů, sednete k televizi a tam máte ten samý shop nebo store, kde to vidíte a můžete si to objednat, už sedíte, je to větší pohodlnější napsat na klávesnici. Je to dostat se vlastně tomu uživateli co nejčastěji na oči a usnadnit mu co nejvíc ten nákup, aby to měl jedním kliknutím koupené. A taky z pohledu Google TV tam je zajímavé, že 70 času požení TV využívá ten uživatel ještě další zařízení, že nesleduje nejspíš přes reklamy a tak. Ještě si vlastně hraje s dalším devicem, kdy to je 49 je smartphone. Ještě tam je taky záruka toho, že vlastně kdy Google teďka odstřihnul do svých služeb jako reader a tak, tak Google TV mělo na té konferenci samostatně stánek a tak, takže vidět, že tomu věří a bude se to snažit dál propagovat. Jak se dostat na ten market, protože to jsem ještě nezmínil na Google TV, ten Google Play filtruje aplikace, protože vlastně ten Android běží na bezdotykovém prostředí a většina těch aplikací vyžaduje touchscreen. Je to tam v základu, v jakýkoliv idečko vám to samohodí do manifestu jako požadavek, takže si to musíte potom odstranit, jinak vám to vyfiltruje a nebude to vidět na tom. Tam je víc takových záludností, to se řekneme potom dál. No, můžete buď upravit, když máte nějakou základní webovou stránku, tak si můžete upravit stejně jako je pro mobil, dělaná, aby byla responsivní. Takhle to jsou asi ty low cost, prostě co nejrychleji se tam dostat, jednodušší. Můžete si kompletně vyvinout pro to aplikaci, ale většina spíš zvolí jako úpravu už existující aplikace. O, to, tam je pár takových záludností, protože není, není, to mobilní telefon. O, I když se to zdá že, že je obrovská, tak vy na ní koukáte z nějaké vzdálenosti. Používá se proto pojem Ten Feeds Experience, přepočtu nějaké 3 metry, a je to um, dá se to přirovat k tomu, že to je jak kdybyste koukali na větší mobilní telefon, protože na tu vzdálenost ten screen je opravdu menší. Takže tam se, potom si řekneme nějaká guidelines, to se proto hodí. Responsivní design, prostě aby. Um, nevíte konkrétně, um, nedávat žádný absolutní pozicování, ono to platí i pro většinu aplikací, prostě aby se to tam vešlo. Nemá to toto uživatele. Hlavní rozdíl to bez dotyká ovládání. Musíte promyslet uh, fokus, protože tam zavádí nově fokus a select. Uh, vlastně můžete mít v menu položku vyselektovanou a fokusem už být někde jinde, co bude další select, vlastně co potvrdíte. Takže s tím dávat to je docela už uh, docela dost námahy promyslet správně. A ještě další důležitá věc je, že vlastně ta televize, jak je v pokoji, tak simultánně využívá uh, více lidí, takže nemít aplikaci ala Facebook a zobrazovat tam soukromé zprávy, když tam sedí celá rodina, to asi by byla, nebyla nejlepší věc, takže myslet na to spíš takový víc komornější nějaké zprávy a tak, ale ne asi um, uh, věci, co jsou čistě personifikované pro toho uživatele. Z těch guidelines, tam je to hodně podobné jako pro vývoj na smart TV, protože samozřejmě zobrazuje se to na smart TV. Bylo zjištěné, že je lepší tmavé pozadí a světý text. Je to lépe čitelné pro ty uživatelé, protože nevíte nastavení té televize, ke které to bude připojené, tak tam má i různé režimy, jako je movie, divadlo a tak takže zvolit lépe, lépe méně saturované barvy, aby to nebylo moc přepálené, protože ten uživatel to tam může mít nastavený úplně jinak a potom či vlastně plné hodnoty, třeba červená, tak by se absolutně neměly používat, protože to bude vytvářet z té dálky trochu i duchy a tak. Není to hodné. Overscan to je z historických důvodů, protože u těch určitě, že to nehrozí u většiny uživatelů, ale stále může to někdo připojit na starší televizi, a ta vlastně nemusí zobrazovat plnou tu oblast. Je to ještě, kdy byli klasický analogový přenos, se tam počítalo 10% kolem, bylo vlastně oříznuto, protože tam ten obraz nebyl dokonalý. Takže se počítalo s tím, že se to ořízne a vlastně zobrazená čistě ta oblast bude pouze ten prostředek. Je dobré na to myslet, protože potom by to ten uživatel připojil, ta televize to automaticky ořízne a potom, že tam bude mít půlku tlačítka, nemusí mít vůbec tlačítku, určitě by z toho neměl moc dobrý zážitek. A protože taky ten screen je obrovský, takže to znamená pro tu grafickou kartu a pro to docela zátěž. A ty obrázky musí být taky velké. Je tam dobrý provádět scale, protože vlastně full HD tam vzrůstá ta paměťová náročnost, takže aby Samozřejmě při vývoji jsme se setkali často s Out of Memory, je dobré na to dbát a skalovat obrázky. Dole vidíte, z jakých rezorsů si Google TV bere. Vlastně tam je proto určené TVDPI. A hmm. jak to říct? Ne handler, ale rozlišení těch složek, z kterých si má brát resursy, Nevím, bo je a Jinak... Hmm. Velikost displeje si bere jako large. Většinou se v aplikaci navrhuje pro to rozlišení těch 720 a potom se to samo přeskejluje na to větší. Pro webové stránky je tam přímo upravený JavaScriptový skript, který to sám dozumuje na to rozlišení. Při tom návrhu aplikací je dobré si všimnout taky rozdílu při návodu té navigace teď hodně to UX se používá tak, kdy na telefonu máte to nejhlavnější, je v té zóně jedna, kdy tam jsou to hlavní menu, potom submenu vlastně v té zóně 2, kdy pokračujete směrem z vrchu dolů až k detailu. Na tabletu, tam je to trošku jinačí, protože to už držíte na ležato, kdy ty nejhlavnější položky musí být nahoře, potom... Nějaký už subkategorie se dají do té dvojky a detail zabírá nejvíc prostoru. To ta zóna 3. Na televizi to vypadá úplně jinak. Chce to tam promyslet fokus, protože uživatel určitě nechce hm, přejít do jiné kategorie, aby musel čtyřikrát zmáčknout tlačítko, protože přeskakuje ještě přes menu a položky, které často nepoužívá, aby se vůbec dostal k tomu, co chce. Takže to chce i mít na to dobrého návrháře, který to promyslí, pár lidí, kteří si na to sednou a vyzkouší to, aby prostě ten uživatel z toho měl dobrý pocit a akorát ho to neštvalo, že to musí používat. Dát lepší řádkování, nedávat tomu přebytek textu, ono sice to je obrovský displej, ale jste od toho přece jenom dál, takže to, to chce větší texty. Uživatel si to moc nechce pročítat, nějaký zlouhavý, dát jednoduché informace, minimum scrollování, protože je to i s tím kverty ovladačem, je tam touchpad, ale není to moc pohodlné, je lepší dát jako to další položku, kdy už si to přečte dál, pokračuje nějak dále v té navigaci, než tam mít vylistovanou celou stránku a aby musel scrollovat pět minut, aby se dostal k obsahu. Ten touchpad, ten tam je taky, ale neměl by se na něj spolíhat, protože uživatel určitě nechce, když už to pohodlně používá tím DPD, tak aby se dostal na další tlačítko, tak aby musel přepnout vlastně do toho módu využití pointeru té myši, přejet na to tlačítko, kdy několikrát stejně musí zaskrovat, než přejede celý ty screen, aby tam potvrdil nějakou akci. Takže všechno promyslet na ten fokus a mít tlačítka logicky seřazená. Tady je vidět to uspořádání na té televizi, kdy Vlastně největší logika leží nalevo, uživatel postupuje směrem doprava, není tam už rozlišení někde nahoře, jako bylo u tabletu. Tady to vidíte na naší aplikaci IO TV. Podobný vlastně použití toho návrhu v praxi, kdy vybíráte si kategorie, potom vlastně stanici, a tady už vidíte ten detail EPG. Tak a když už se rozhodnete vyvíjet pro Google TV nebo něco upravovat, tak Google připravil pár pomocníků. Pro webový vyváže je, je tam speciální verze jQuery, která tam dokáže handlovat nějaké fokusy, custom komponenty. Potom je tam Closure, to zrovna moc neznám, protože já vím jenom Android, ale webový vyváže nejspíš bylo vědět. No, pro Android tam je taky pár pomocných komponent, například ten Left Navigation Bar, to už v té době vlastně byla v té, No V té době ještě ani Action Bar nebyl. A tohle vlastně jeho předchůdce nebo alternativa pro Google TV, kdy, jak už jsme si ukazovali předtím, ta logika má být nalevo, takže není na vrchu, ale nalevo. Chová se podobně, můžete tam dávat položky, má to zajímavé efekty, třeba jde překrýt ten text, zobrazit jenom ikonky, při fokusu se to celé zase rozevře nastavovat logo, ikonku, cokoliv stejně jako jsme zvyklí u toho action baru, takže je šikovná komponenta, nemusíte nic tam vyrábět na koleni svý, můžete použít přímo tohle a ta Google to bude znát. potom, protože je to připojené k televizi, tak je tam channel charging, to je vlastně pomocník, který vy můžete tou aplikací přepínat kanály na té televizi, ovládat i kdybyste měli to EPG, tak si můžete vlastně přelaďovat a dál. Akorát uh, není doporučená vlastně to zakázané, nesmíte narušovat ten obraz. Takže není možný mít uh, nějaké aplikace přes ten screen. Musíte mít ten, tu obrazov, uh, ten obraz, máte v aplikaci nějaká plocha, ale není to, abyste koukali na televizi a najednou vám vyskočila notifikace z vaší aplikace překryla to cokoliv takového. To prostě vyrušil uživatele, takže to není povolené. No. A teďka vlastně představili něco, což trošku tam do toho zasahuje, ale to už si vyvinuli oni, že na televizi můžete při sledování vás zajímat, třeba který herec to hraje. Ono si to sejme screen, pošle to na server a vrátí to výsledky. Takže v rozpoznávání obličejů přímo v tom, takže vám to vrátí, já nevím, obli, který herec to je, v čem dalším hrála, tak, takže mají to zajímavé. A je tam hlasové ovládání, takže to už je taky trošku jináčí level. Ale ještě k těm pomocníkům, Potom, protože to má USB, kde k tomu připojit kupa zařízení, klávesnice, disky. to Teďka už tady vlastně tam USB host probr, který zjistí podporu těch zařízení, zkusí, jestli jsou podporována, připojí je, vlastně um, ulehčuje tu práci s připojením, příslušenstvím. No a aby to vlastně Google ty bylo, což um, zajímavější, jaký jsou odlišnosti od klasického telefonu, tak, jak už kolega zmiňoval, žádná společnost, vám nedá práva pro streamování obsahu, pokud ten obsah nějak nezajistíte. Takže Google TV má vysokou podporu DRM, je tam podpora Widevine, PlayReady, Trusted Video, Pav, kdy vlastně to video je uložené v takovém sandboxu, aby se k tomu nikdo nedostal. To jsou ty videa, co jsou stáhnutá. HDMI je taky vlastně chráněno. Je tam proti klasickému media playeru na Androidu, je tam rozšířený Google TV Media Player, tam je podpora kvality of service. Zjistíte tam vlastně i z jednoduchého listeneru, jak to můžete vidět na screenu, tak můžete zjistit data, která z normálního nedostanete, jako šířka pásma, kolik bylo zahozeno rámců, jaký bude ten další chunk a tak. pokud máte i nějaký vlastní streamovací server, tak si můžete udělat i custom media servers, který potom pasnete do toho media playeru a poběží to, ale s tím jsem se zatím teda nesetkal. Každý je spíš už nějakým ověřeným řešením. Pokud máte i nějaké zařízení jako vývoj hardwareu, tak můžete si vytvořit custom media device. Potom to je vlastně APK, to vy potom nainstalujete do toho Google TV, připojíte to své zařízení a ono to je schopné přes nějaké eventy zjistit, kdy se vaše zařízení zaplo, zapnout ho a prostě navzájem komunikovat. Je to ve stovu driveru. Samozřejmě je podpora hm, multijazyčních nebo v, hm, více AudioStop, je tam speciální widget pro Closed Captions a speciální titulky v jazyce, ten jsem teda nikdy neviděl, ale čivně tam je. Tady můžete vidět, jak to asi vypadá, takže to je neslyšící a hmm, vlastně ty, co nerozumí zrovna dubbingu a tak, tak si můžou pustit titulky, to tam je nativně podporováno. Multiscreen, to už je tady zmiňovaný po několikátý, proto je tam Google vytvořil pairing protokol, ten je i v, C, v C, stejně jako Animode protokol, je tam i extension pro Google Chrome, takže i z toho z iOSu si můžou ovládat Google TV, což asi nebude tady vidíte třeba to párovací okno, no, tam jde vybrat u toho párování víc metod, může to být QR kód, Hek, no, tam je snad i hexakod, to asi nikdo nebe, používat. <laughs> Alfanumerické znaky, to spárujete a dal už se o tu komunikaci stará Animote protokol, ten posílá stisky kláves, vlastně pozici toho pointeru a další ty eventy do toho zařízení, takže si můžete udělat nějakou hru, něco ovládat, může tam být vlastně na tom mobilu, může být buď zrcadlený obsah, ale spíše zajímavější na tom mobilu mít nějaký jednodušší ovladač. A na televizi vlastně máte detail, viděl jsem takhle použitý výběr realit v pomocí toho ovladače. Jednoduše se procházela detaily těch domů už byly na té televizi. A to už myslím, Jo, tady jenom, abych to tady jenom nechválil, tak je dost i nepodporovaných funkcí. Tohle teda musíte brát trochu s odstupem, protože se to týká té verze 3.2. Po tom updateu nejspíš nevím, jak to bude vypadat, nejsou k tomu žádné zatím dokumenty, protože, jak jsem zmiňoval, na 3.2 nejde použít NDK tým kód, ale co jsem zjišťoval, tak na 4.2.2, na kterou to má mít update, tak tam už NDK bude, takže tam bude port hodně těch i her, co jsou napsány normálně na telefon. Myslím, že se hodně rozšíří základ na těch aplikací. samozřejmě už opět zmíněný touchscreen, takže promyšlený ten fokus, jsou tam proto ty funkce fixem oku next focus up, na co dalšího to má skočit. Bluetooth, to se dá taky brát s rezervou, protože nějaká zařízení, myslím, že používají ho pro komunikaci s tou klávesnicí. Zrádné GPS, protože u té televize se nepočítá, že ji budete přenášet nebo bude s vámi cestovat, takže je tam jenom takový statický provider, tady kousek kódu dokáže to zjistit přesnost na úroveň směrovacích čísel a tak. V těch větších městech to už je docela postačující. A na co nesmíte zapomenout, pokud používáte nějak tu gps ve své aplikaci, musíte si přepsat v manifestu přístup pouze na přibližnou lokaci, protože jakmile tam budete chtět find location, sice Takhle se to nezdá, že by to s tím mělo spojitost, ale Market vám to opět vyfiltruje jako nepodporováno a na Google TV tu aplikaci zase neuvidíte. Takže musí se to ošetřovat, je tam toho docela dost věcí. GSM modu zatím taky není vůbec podporovaný. Co jsem viděl na 3.2. zatím není ani vo IP, což je docela překvapivé, ale myslím, že teďka s tím hlasovým ovládáním už to změní. Senzory, samozřejmě televize se neotáčí, je tam napevnodaný daný landscape, pokud si dáte portret, aplikace spadne a bez nějaké žádného varování. potom, vlastně když můžete, když si dáte ten screen, si můžete v aplikaci nechat, akorát musíte nastavit flag na Required false, aby vlastně ten market to nebral, že to je mandatory, že to tak musí být. Naopak vy si vlastně můžete vynutit, aby aplikace byla viditelná pouze na Google TV, za přes ten systém Google Android TV, kdy si dáte, že je to jako nutné a tím pádem vlastně aplikaci vidíte jenom na Google TV. To může být pro případ, kdy chcete mít samostatnou aplikaci pro mobily, samostatně proto. A pro tuhle kontrolu můžete použít, tam v SDK je AAPT Dump, který vám vypíše vlastně použité ty permissiony s tím, jestli jsou required nebo ne, podle mě stačí se podívat do manifestu, ale tak kdo chce command line, může si použít tohle. A to je všecko.